Ahoj, vítám vás u dalšího videa knižního banketu. Dneska bych vám ráda povídala o této knize, kterou jsem nedávno dočetla. Jak vidíte, jedná se o Počátek od Dana Browna. Je to pátá kniha s Robertem Langdonem, kterého můžete znát například díky šifře mistra Leonarda. A tato konkrétní kniha se u nás dočkala půlnoční premiéry u Martinusu, na které jsem byla, ale k té knize jsem se dostala teprve teď. Takže vám s klidem můžu říct, že se jedná o další takovou typickou Langdonovku. Ta kniha se v podstatě drží toho stejného mustru jako všechny předchozí. Robert Langdon se účastní velkého odhalení v Guggenheimově muzeu v Bilbao. Jeho kamarád a bývalý student, který je známý miliardář a futurolog, se chystá odhalit jeden obrovský objev, který učinil v poslední době. A nebyl by to Robert Langdon, aby se tam něco nesemlelo, takže... No, zkrátka, Robert zase uniká, jde mu o život, je s ním pěkná kočka. A to je vlastně všechno. Kniha Počátek se velmi dobře čte, je to svěžné čtení a má tady 500 stránek a já jsem ji přelouskala doslova za pár dnů. Četla se velmi hezky, ale tentokrát nebyla překvapivá. Opravdu já jsem to, o co se tam jedná, odhalila vlastně ani ne v polovině knihy a potvrdilo se to. Žádné závěrečné překvapení se tedy nekonalo. I přesto je to kniha velmi čtivá a obzvláště teď, v tom letním období, si myslím, že pokud máte rádi tyhle ty příběhy, že se vám bude líbit. Pokud jste fanoušky Roberta Langdona, tak už ji jistě máte přečtenou. Pokud jste o něm nikdy neslyšeli, což nevím, ve které žijete galaxii, prostě žádnou z těchto knih jste nečetli, můžete zkusit začít Počátkem, protože ty knihy na sebe přímo nenavazují a v podstatě to velké poselství, ten velký obrat, který přineslo Inferno v této knize, vůbec žádným způsobem není ani naznačený. Nemusíte se tedy bát, že nic nepochopíte. Počátek bohužel nepřináší žádné až tak velké odhalení. I když se Dan Brown opět naváží do náboženství, přesto to sdělení, které měly předchozí knihy, bylo velmi silné, tahle ta kniha ho prostě nemá. Pachatel je poměrně snadno odhadnutelný, Dan Brown nám nechává hodně vodítek, takže ten wow efekt tam prostě není. I tak se ta kniha velmi dobře čte a i přes ty zmíněné neduhy ji můžu doporučit. Mně se líbila. Je to takové lehké oddechové čtení, rychlé, svěžené, přesně to, co teď na léto potřebujete. A i když se vám na dovolenou do toho kufru asi nebude balit úplně snadno, třeba si ji přečtete na takové louce, jako tady teď sedím já. Děkuju za pozornost, nezapomeňte mi dát odběr a uvidíme se někdy příště u dalšího videa knižního banketu. Tak ahoj!